Není se mnou. Děkuji. Já pro věci děkuji. Pojďme! Tak to máme, že jsme trhá, že máme rozpůjdenčí.
Pojď!
Thank you.
Kde je Bára? Čipe, trvá to hodinu, musíš tohle urazit, cokoliv. Prdele, papen, ztrácíš každej balón, sakra. Ať něco hrát, no pitle. Hrozný, vole. Papo. Papo, ztrácíš každej balón do Pojď, sedm, sedm, pojď, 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 p
Dej to tomu Larrymu. Pojď Lega. Hej Lega. Napiš si s ním doběž zase do Larrymu. Hej Dane, hej prosilek. Duchy, pojďte začít. A trošku přestali jsme úplně, žádná kombinace, co tam není, pojďte makat. Co? Nic. Bez faulu, máš to jenom. Dobře, další. Pomůže nikdo. Dobře, Giovanni. Pojď, otravuj. Pojď do něj teď. Lepší pozice, Víťo, pojď. Ať to všichni. Lega, tak já čekám. Dane, přeběhni si doprava, pošli Bartáčka s tomu. Luky! Dobrá. Ať si prostor, Víťo.
přesně. Bez faulu, ale nenech se jak to udělat. Hej, pojďte začínat. Ale ještě tady jste úplně rádi, to není možný. Na to se nedá dívat. Pojď, ukážu za déta. Hezkejky. Zkus to sám. Do vápna. Je ono. Dobře, Víťo. Přidáme Luky, pojď. Ty taky pojď. Kdo tam za své stole? Do prdele, neserte mě, kdo tam vlezte? Johe, pojď sem. Johe. Nechoď tam, nejďte. Okej, Barta. Pojď dolů, ty vole. Prdele, tebe jsem volal, ne, Luky, o to. Co udělal jsi? No tak běž tam, pápo. Běž tam, boj. Zada! Papej, co to bylo za přihlásku zase? Za to!
Máte tykon čas potom? Jo. Do pěti. No, že bychom zašli tady to, na zličí. Žež nevěděla, že Arytma jsou takový zoufalci. Máro, pojď! Proč jsem to jsme nehráli ještě s nikým tady. 5-1 jsme tady ještě nikomu nebyli. Jsme hráli už tady Čechy. Thank you.
když nesmíš, jak si to hodně dostupuješ, jako by to dobrá věc. Do strany někam, pojď! Kde seš, ty vole?